Tak ahoj, tak vás zdravím. Jelikož vysíláme živě, tak pro ty, co se koukají ze záznamu, bude v prvních pár minutek asi trošku nutnějších, protože já si počkám, až se naběhnou nějací lidé a začnou vznášet dotazy, protože v události jsem moc dotazů nezaznamenal. Pár z vás se mě teda ptalo, buď to přes Messenger nebo na mý facebookový zdi, že se pokusím na tyto otázky odpovědět mezi prvníma. Jinak se omlouvám ještě, že mám trochu zastřený hlas a rýmičku, na mě něco lezlo minulý týden, takže moje hlasová performance není úplně dokonalá, ale snad to zvládneme. Čau, zdravím, Flintero. Tak chat nám funguje, to rád vidím. Takže můžete napsat svoje postřehy, kdyby blbnul zvuk, obraz, cokoliv, tak dejte vědět. A já ještě koukám, že se mi docela lesknou brýle od monitoru, ale s tím se ho nedá asi nic moc už dělat. Takhle natočit, to je zase si moc. Náš šéf dramaturg mě tady ještě nasvítí lépe, aby se mi ty brýle leskly ještě víc. Díky, super. A musím dát skleničku blíž. Čau, Dané. Tak začneme. Čau, Vojto. Zdravím vás tady všechny. Už nějací lidé sledují. Takže první otázka z chatu teda. Po jaké době máš odlepenou kameru na notebooku? Tak já jsem si ten na služebním notebooku ještě kameru nestihnul zalepit a nevím, jestli to budu dělat. Takže ji nemám vůbec zalepenou. Čau, Tome. Komu vám se ještě docucávám holsku, abych měl o něco lepší hlas. A můžu se teda zatím pustit do otázek z mý zdi a z mýho messengeru. Tak první dotaz vlastně, který zazněl v komentářích u mě na zdi, tak byl: pomůžete v parlamentu prosazení pravidel pro umožnění trhu s alternativními bílkovinami, třeba hmyzí farmy a hmyzí potraviny? Tak Jakube, já nevím, v jakém stavu je současná legislativa a jestli teďka jako jsou nějaký problémy, proč nemůžou hmyzí farmy fungovat a nemůžou se prodávat hmyzí potraviny nebo jiné alternativní bílkoviny, tak určitě budeme jako Piráti pro zlepšení podmínek pro tento typ podnikání nebo živočišní výroby, nebo jak to nazvat, protože byť teda jim v nějaké omezené míře maso, tak chápu, že ta udržitelnost je problematická a že se musí hledat nějaké alternativní cesty, jak si to maso můžeme dopřávat tak, aby to bylo ekologické, udržitelné a tak dále. Takže asi tak, ale nevím, jaká je současná situace. Takže jestli k tomu máš, Jakube, něco víc, nějaké podklady, tak se klidně k tomu můžeme sejít, respektive asi ne se mnou, protože to není moje gesce, ale třeba s Danou Balcerovou, která řeší životní prostředí, nebo s Radkem Holomčíkem, který řeší zemědělství. Ale určitě s tímhle rádi pomůžeme. Dan Galuška mi doporučuje, ať si tu kameru zalepím, tak já to ještě zvážím a přelepím ji, když tak. Tak vypadá to, že komentáře, lajkísky a všechno tohle kolem funguje. Takže neváhejte klást dotazy, případně vznášet své připomínky nebo nějaký feedback na mě, na moji práci. Jinak jsem teda dostal ještě před streamem jeden dotaz na Messenger, takže ho přečtu. Od Dalibora. A Dalibor se ptá: reakce některých zahraničních médií na znovu zvolení Miloše Zemana prezidentem byla ve smyslu, že národ si zvolil směřování země na východ. Například New York Times zcela ignoroval fakt, že zahraniční politiku u nás určuje vláda.
Bylo by vhodné, aby ministr zahraničních věcí k tomu zaujal nějakou aktivitu. Chystáš se s kolegy na nějaký podnět či interpelaci na ministra Stropnického? Tak Dalibore, tady to, co píšeš, je pravda. Teď úplně nevím, jak to myslíš. Ty to myslíš asi tak, že by měl ministr zahraničních věcí České republiky vydat nějaké stanovisko, že prezident neurčuje zahraniční politiku, jestli to chápu správně, což je pravda. Interpelaci na to nechystáme, podnět také ne, zatím, a myslím si, že to ani nemá smysl se vyjadřovat k nějakým zahraničním článkům, ale určitě potom v dílčích věcech, kde se ten prezident odchyluje od vládní politiky, což se v minulém volebním období často stávalo a předpokládám, že se tam se to bude stávat i teď, tak určitě je na místě, aby třeba parlament dal vládě nějakou pozici do těch jednání a vlastně tam může být jedním z bodů toho usnesení, nebo například v usnesení výboru pro evropské záležitosti nebo zahraničního výboru, tak aby součástí toho byla nějaká deklarace, že zahraniční politiku primárně určuje vláda a nikoliv prezident. Jo, ale je to problematický z toho důvodu, že ten prezident má hodně neformálních pravomocí, nejenom v té zahraniční politice, a prostě tomu se nevyhneme, že třeba na Radě Evropy bude říkat své názory, které úplně nejsou v souladu s vládní politikou. Takže určitě, když půjde o nějaký konkrétní problém, typu, že Zeman se někde vyjádří, že vlastně sankce by měly skončit, přičemž zbytek Evropy s tím nesouhlasí, tak v takovém případě určitě budeme apelovat na ministra zahraničních věcí a na premiéra, aby jednali se svými protějšky a snažili se to nějak vyvrátit, případně aby zopakovali tu naši pozici, že třeba s těmi sankcemi proti Rusku souhlasíme a hodláme v nich pokračovat. Ale nemyslím si, že má smysl reagovat na nějaké zahraniční články. Tak se kouknu do chatu. Michal, rád bych se zeptal, jaký máš názor na Mirka Topolánka a jeho kandidaturu. Tak takhle ex post. Já jsem to psal i ve svém facebookovém vyjádření před druhým kolem, že jsem rád, že voliči nezapomněli na to, co Mirek Topolánek dělal jako premiér a že mu to v podstatě ukázali, co se týče toho počtu hlasů, že totálně propadl. A v zásadě já už si tolik nevybavuju, co jako konkrétní věci, co dělal jako premiér. Ona, samozřejmě ta jeho vláda měla i pozitivní výsledky, nicméně já ho mám zafixovaného z dětství, jako stejně jako třeba Miloš Zeman nebo Václav Klaus, že jsou reprezentanty toho systému, té politické kultury, proti které my se vymezujeme, proč jsme jako Piráti vznikli. Znamená ta kultura netransparence, stýkání se s lobbysty a takové to, nevím, jak to nazvat, už jenom hulváctví prostě. Takhle já mám Mirka Topolánka zafixovaného, bohužel. A Takže mně to přišlo od začátku, ta jeho kandidatura bizarní. A je vidět, že teda Jakub Horák, který dělal kampaň před tím Pirátům, takže ten marketing, a že Mirek Topolánek měl dobrý marketing. Já jsem třeba viděl jeho reklamy na Facebooku, kde vlastně bylo jeho prohlášení, že nechce regulaci kryptoměn a podobně, což bylo výborné zacílení, že to je přesně, já jsem cílovka takový reklamy, tak i přesto, že měl za sebou výborný marketingový tým a asi dost peněz, tak to nezvládl. A Dan Galuška se ještě ptá, abych vypíchl 3 body z vězdy do Štrasburku, co mi přišlo nejzajímavější a nejpodnětnější. Výborně, děkuju za dotaz. O tom Štrasburku bych mohl mluvit déle, nicméně pojmu to jako takový trailer, protože teďka mám rozepsaný článek, ještě ho teda budeme ladit s asistentem, článek podrobnější, nebo poměrně, který do toho víc zabrousí. Chci tam i vysvětlit, jak ta instituce funguje, jaké na mě zanechala na poprvé dojmy,
protože jsem zjistil, že i řada lidí z mé bubliny, z lidí, kteří se zajímají o politiku, tak třeba úplně nevědí, co Rada Evropy dělá, nebo jak souvisí s Evropskou radou. Nesouvisí s ní téměř vůbec. A takže chystám článek, který zveřejním v následujících dnech na svém webu franíšekopřiva.cz, který tímto představuji. Ten web ještě je ve takové beta verzi, ve fázi příprav a ladění, nicméně už funguje a tento článek bude jeden z prvních, který tam přibude. Reportáž z plenárního zasedání, z parlamentního shromáždění Rady Evropy. A k tomu tvému dotazu, Dané, nejzajímavější, tak mně to přišlo celé zajímavé, protože jsem tam byl poprvé, takže jsem se snažil tak nějak poznat to prostředí, poznat tam ty lidi, což tam jsou stovky delegátů, takže není v lidských silách všechny poznat osobně. Nicméně snažil jsem se jet po té linii, poznat své kolegy, samozřejmě tady z české delegace, kde vlastně je 5 poslanců a 2 senátoři. Takže ty jsem se snažil poznat co nejvíc potom z českého velvyslance stálého při Radě Evropy, pana Rufera, s kterým jsme mluvili vlastně o té agendě hned první večer. A potom vlastně po té linii té mé frakce ALDE, Liberálové a demokraté pro Evropu, a toho výboru, jehož jsem členem, což je výbor pro rovné příležitosti a nediskriminaci. Takže tam jsem se snažil tak nějak navázat kontakty základně, abych rozhodit sítě, jak se říká, abych pak tam mohl dále fungovat. No, snažil jsem se tam proniknout do těch procesů, jak se to dělá, až bych chtěl, nedej bože, dát nějaký pozměňovák k rezoluci nebo ke zprávě, jak se to dá dělat nejefektivněji, jak ty materiály získat co nejdřív a podobně. Nějaké perličky, tak ten pracovní den tam měl většinou tak 12 hodin, takže nebylo úplně příležitost tam nějak zásadně provozovat turismus po Štrasburku, nicméně byl jsem se párkrát projít a Štrasburk je úžasné město, architektonicky to staré město, ale jinak mě přišel poměrně mrtvej a asi bych tam na týdenní dovolenou jen tak nejel. Takže jsem zvědavý, co tam třeba budu dělat, až tam budu potom po čtvrtý, po pátý. No a jak úžasná je ta architektura v tom starém městě, tak ne úplně přívětivá je ta budova toho parlamentního shromáždění, protože to je obří krychle, která má asi tak 150x150 metrů a je to šílené bludiště. Ale jinak mě příjemně překvapilo, že tam jsou lidi stejného zaměření, protože tam vlastně jediným, co nás spojuje, tak jsou tam ty delegáti z těch národních parlamentů, kteří se zajímají o lidská práva, o demokracii, nějakým způsobem to řeší v těch národních parlamentech, takže se tam moc nehledí na národnost nebo ani na tu příslušnost k frakci. Takže to bylo velmi, velmi příjemné a myslím si, že jsem tam už zapadnul a že tam od příště budu moct opravdu něco jako konstruktivně dělat, podílet se na těch rezolucích a podobně. Tak snad to takhle stačilo. Mirka Topolánka jsme měli. Ještě jsem dostal echo, že je tady dotaz. Vašku, čau. Ahoj Františku, kolik je aktuálně poslanců do 30 let? Neuvažuješ o nějaké platformě napříč stranama? Výborný dotaz. Tak my jsme jako Piráti tady zásadně ten věkový průměr snížili ve sněmovně. A pokud, já jsem vlastně zadával už jednomu z našich asistentů za úkol, ať udělá rychlou rešerši právě nejmladších poslanců, myslím, že jako 5 nejmladších poslanců a z toho vyšlo, že 4 z 5, nebo vlastně mezi první pětici, jak jsme byli 3 z 5 Piráti, tak jsem potom, tak jsem to rozšířil na to 10, kde to vyšlo asi 7 z 10, že jsou Piráti. A pak jsem to ještě rozšířil teda na tom 20 a tam furt to bylo výrazně přes polovinu. A teď nechci fabulovat, ale myslím si, že tak půlka našeho klubu jsou lidi do 30 let. A z jiných stran tak vlastně mým nejmladší Dominik Ferit, ten je asi o pár měsíců mladší než já, a potom kolegyně Hýťhová z SPD, tak to je o pár měsíců starší zase, nebo o rok, nebo tak nějak. A pak vím ještě o Monice Oborné, jestli se teďka vyslovuji správně, jestli si pamatuju, tak to je myslím kolem 26, 27. A jinak úplně nevím,
jestli tam je ještě někdo do 30 let z jiných stran. A co se týče té platformy, tak my jsme, nám i psali různé organizace studentské a podobně, že v minulém volebním období nefungoval snad vůbec, nebo že fungoval špatně podvýbor vlastně toho školského, kulturního, sportovního, obřího výboru, tak ten má, nebo měl mít podvýbor pro mládež a v minulém volebním období to nějak nefungovalo moc, takže jsme dostali účetné žádosti, aby znovu fungoval. Přičemž já jsem tedy obepsal právě Dominika Feriho, kolegyni Hyťhovou a právě ještě Moniku Obornou. A samozřejmě u nás na klubu jsem to nadhodil, ale jde o to, že v tom podvýboru bude vždycky z jedné strany jenom jeden člověk nebo maximálně dva. Tak jsem je obepsal s tím, že chci iniciovat založení tohohle podvýboru. Akorát, že se to zkomplikovalo, protože já nejsem členem toho nadřízeného výboru školského. Takže jsem nebyl vlastně ani na tom zasedání výboru, kde jsem ten podvýbor zřizoval, nicméně Lukáš Bartem s Linkou Kozlovou to v tom školském výboru vyjednali a ten podvýbor bude fungovat. Bohužel tam teda nebude, pokud vím, Dominik Feri, co by nejmladší poslanec, a nevím o těch ostatních. Monika Oborná mi taky psala, že už toho má moc, že tam nejspíš nebude a Hyťhová je teda členkou toho nadřízeného výboru, takže nevím, jestli tam bude. Nicméně ten podvýbor, pozitivně, že ten podvýbor bude. Paradoxně tam asi nebudou úplně zasedat ti nejmladší poslanci. Ale s Dominikem jsme se více bavili, že nějakou neformální platformu tady chcem udržovat a v zásadě s tím nemáme problém. Zatím jsme se nějak jakoby nescházeli ve větším počtu. Ale já jsem to vždycky říkal, když jsme se scházeli se zástupci třeba z České středoškolské unie a podobně, že vlastně na těch tématech můžeme spolupracovat napříč stranami, že to jsou témata, u kterých se příliš nehledí na stranickou příslušnost. Takže si myslím, že ad hoc budeme spolupracovat. Tak teď jsem dostal info, že v tom podvýboru pro mládež a volnočasové aktivity budu nejmladší. No. Tak to je přirozené, protože já jsem po Dominikovi druhý nejmladší. Tak. A předsedkyní toho podvýboru bude tedy Lenka Kozlová. Už je za nás, za Piráty. Takže ten podvýbor budeme řídit. Lenka ho bude řídit a já tam budu zastupovat mladší generaci. Tak, takže tady snad jsem nic nepřehlédl. Tak, Lukáš, dobrý den, je potřeba prošetřit kampaň Zemanovců a pokud by se zjistilo, že je placená ku příkladu ze zahraničních zdrojů, nebo že nejedlí a minář jsou napojení na ruskou mafii, tak to je podle mě na ústavní žalobu pro velezradu. Tak, Lukáši, tu kampaň prošetřuje ten úřad pro dohled nad politickými kampaněmi, pokud vím, a já teda jenom vím z médií, že tam k nějakým nesrovnalostem docházelo. Teď je teda jenom otázka, jaké pravomoci ten úřad bude mít, jaké bude mít páky na to. Slyšel jsem už, že tam jsou díry, co se týče třeba kampaně sněmovních, nebo když dělají kampaně strany, že tam jsou díry, takže ten zákon se možná bude ještě nějak upravovat, aby ten úřad měl například větší pravomoci nebo mohl ukládat větší sankce. Co se týče těch Zemanovců, tam si myslím, že pozornost je tomu věnována naštěstí dostatečná a i řeší to podle mě kompetentnější lidi, než jsem třeba já. Ale otázka je teda, co potom s tím, no. Jak moc prokazatelně to třeba bylo financováno z nějakých od nějakých lobbystů napojených třeba na Rusko. Tam se obávám, že ta prokazatelnost bude těžko doložitelná. A nejsem právník, takže nevím, jakoby, co naplňuje skutkovou podstatu velezrady. Jo, no, jakoby za velezradu může to jenom vlastně musí to schválit senát. Což pokud vím, tak naposled bylo při té Klausově amnestii, abolici, že vlastně a neprošlo to tím senátem a nemyslím si, že by na politické scéně byla vůle za zrovna tohle, byť je to z mého pohledu závažné, tak si nemyslím, že je to
politicky průchozí přes ten senát. Takže na to asi neexistuje úplně jednoduchý recept. Spíš si myslím, že se musí cestou osvěty a potom, co se nashromáždí nějaké ty indicie, že to je třeba financované z nějakých lidí napojených na Rusko a podobně, nebo ten ruský režim, tak v takovém případě vést třeba informativní kampaně, aby o tom lidi zkrátka věděli. Případně posílit pravomoci toho úřadu, aby mohl, já nevím, třeba ty reklamy nějak omezovat přímo, že by třeba ty billboardy byly staženy nebo tak v průběhu té kampaně. A to je zase diskutabilní, protože samozřejmě ty strany, co jsou v parlamentu, tak nechtějí si na sebe asi uklétat větší bič, než to momentálně je. Snad mi hlas bude ještě sloužit. Lukáš píše, v Litvě se to s Paksasem povedlo a to se stalo snad pár měsíců potom, co ho zvolili, že ho odvolali. Tak Lukáši, o tomhle případu slyším poprvé. Nevím, co se dělo v Litvě. Takže klidně mi pošli do Messengeru nebo na mail nějaký odkaz na to. Rád si o tom počtu. Ale slyším o tom poprvé. Ale jestliže narážíš na to, že tam došlo k analogické situaci, že tam prezidentskou kampaň nebo nějakou kampaň byla jako netransparentně financovaná a ten politik byl odvolaný, tak možná se můžeme inspirovat litevským právním řádem do budoucna, to rozhodně. Zdeněk se ptá, budete prosazovat změnu při počítávání hlasů na mandáty při volbách do parlamentu, aby nedocházelo k paradoxům rozdílnosti potřebných hlasů na jeden mandát? Tak Zdeňku, to je další výživný dotaz. My v dlouhodobém programu máme, že chceme více narovnat tu politickou soutěž, ten volební systém, například snížení klauzule, právě nějaké narovnání těch krajů, protože jsou nepoměrně velké. A vlastně v tom dlouhodobém programu také naznačujeme, že by mělo dojít ke změně té metodiky, aby ta Daltova metoda přepočtu hlasů na mandáty byla nahrazena nějakou férovější metodou, aby vlastně aby neplatil ten princip, že vítěz bere více než poražený. Nicméně teď nechci si vymýšlet, ale nejsem si jistý, zda máme některý z těchto bodů konkrétně v tom volebním programu pro následující 4 roky. A co jsme se o tom bavili tak neformálně mezi Piráty, tak teď si nejsme úplně jistí, jestli stojí za to do toho toto téma teď otvírat, protože se musí kvůli tomuhle měnit volební zákony, které musí schválit i sněmovna, i senát. A teď je otázka, Babiš pojmul to své vládnutí docela autoritativně. Je vidět, že nechce úplně navazovat na tu tradici transparence té demokratické diskuze, ale spíš to chce řídit efektivně a manažersky, vystřát ten jeho návrh, že chtěl na vládě zrušit to jmenovité hlasování. Takže z mýho pohledu teďka bych si musíme jako se sakramentsky rozmyslet, jak to téma případně načít, aby nedošlo k tomu, že my to téma otevřeme a nějaká budoucí vládní koalice nebo prostě ustavující se vláda tak si prohlasuje nějakou změnu, která by byla třeba ještě k horšímu. Protože ano, díky na tomhle systému toho přepočtu mandátu teď získalo. Získalo. ODS taky získala. My z SPD jsme z toho vyšli tak jako neutrálně a jinak vlastně všechny ostatní strany na tom tratí. Takže tam je otázka, kdo jaké zájmy by tam hájil. Takhle, obávám se, aby to nedopadlo ve výsledku ještě hůř, než je to teď. No. Tak, já se kouknu na další dotazy. Už přibývají jich spousta.
Další tady, Michal, Babiš nebo Kalousek? Já osobně rád Mirka. Hele, Michale, to je Sofína volba. Nebo... Ne, to jsou, tak jako já je beru, jako jsou to tady naši kolegové, musíme teď s nima 4 roky nebo minimálně do předčasných voleb nějak jako vycházet. Takže oni jsou teda exponovaní, takže nemůžu říct, že bych se zrovna s těma dvěma nějak tady, že bych si s nima nějak povídal, spíš je tak jako spotkávám na chodbách, ale jako nemám problém se s nima bavit případně o čemkoliv. Přičemž teda Miroslav Kalousek pro mě reprezentuje ten devadesátkovou politickou kulturu, proti který prostě my se vymezujeme. A Andrej Babiš zase reprezentuje nějaký nový proud, který také není úplně v souladu vlastně s mým chápáním demokracie. Takže ačkoliv jsou oni dva rozdílní a stojí úplně na opačných stranách barikády a jsou to největší nepřátelé, tak si nedokážu mezi nimi vybrat. Jako tam je otázka, jako jestli třeba jestli bys tu otázku položil, jestli premiérem má být Babiš nebo Kalousek, tak to je vlastně bylo stejně velké dilema. Jo, co se týče třeba humoru, tak to mám radši ten Kalouskův humor. No. Abych ti odpověděl, tak co se týče třeba humoru, tak mám radši humor Miroslava Kalouska než Andreje Babiše. Ale tím to tak končí. Michal, Michal navazuje na ten svůj předchozí dotaz. Ptám se takhle z toho důvodu, jelikož často slýchávám názory, že Babiš a Kalousek vyjdou na stejno, s čímž nesouhlasím. Takže bych chtěl znát i tvůj názor. Aha, tak já jsem to už tak nějak vysvětlil, jak to vidím já. No, s tím, že vyjdou na stejno. No tak je pravda, že Kalousek je větší demokrat, ale zase taky, když řídil to ministerstvo financí, tak sice ho možná řídil demokratičtěji a méně jako rodinnou firmu, ale zase to řídil tak jako tím stylem těch tradičních stran, tou tradiční politickou kulturou. No. Že nevím. Ideální by bylo samozřejmě, kdyby se Kalousek s Andrejem Babišem nějak anihilovali navzájem a našli bychom nějakého kompromisního premiéra lepšího. Lukáš. Jinak díky za stream. Jste mnohem sympatičtější než třeba pan Ferry, protože nejste pozor, který na sebe musí pořád strhávat pozornost, což vy, jak vidno, nemáte zapotřebí. Děkuju, Lukáši. Děkuji Lukáši za pochvalu. Tak já třeba na rodinných oslavách na sebe občas rád strávám pozornost. Co se týče toho jakoby té PR části naší poslanecké práce, toho vysvětlování široké veřejnosti, tak tam občas se snažím taky dělat humory a podobně, protože na to jinak nejde, jinak bychom se z toho zbláznili. Nicméně já ten Dominikův styl chápu, respektuju ho, klobouk dolů za to, kolik followerů nabral. Určitě to má smysl, že těma vtipkama tu pozornost strhne a pak se snaží do toho vždycky taky dát nějakou message o tom, co on dělá, co třeba Topka chystá, co se děje, jaká jsou reálné problémy třeba aktuální ve sněmovně. Nicméně není to zkrátka můj styl. Já radši vysvětluju věci tak jakoby věcně, radši od začátku. No. Takže jako já proti tomu nic nemám, ale není to můj styl, takže na sociální sítě se snažím házet trochu jiné typy příspěvků. No. Já třeba bych nikdy na Facebook nezdílel memečka, na Rokitku nebo prostě na nějaké aktuální problémy, protože to mně přijde jako že to sdílí vždycky celá moje sociální bublina a přijde mi, že já bych byl vždycky až jako 101. kdo to sdílí. Takže to úplně nemám tu potřebu to jakoby vždycky nafukovat. Jo, naopak ono se často to je jako kouřová clona, že se tím zakraje nějaký jakoby
reálný problém nebo nějaký paralelní téma, které se řeší souběžně, ale prostě pozornost je odvedená k Zemanově vyrostce nebo k něčemu takovému. Ale třeba na Instagram občas se snažím dávat vtipné popisy fotek. Takže asi tak. A Lukáš se ještě ptá, jaký zákon byste chtěl, třeba konkrétně vy nebo i Piráti, do konce volebního období, pokud nebo předčasné volby, prosadit, abyste byli jako strana spokojení se svou prací. Tak Lukáši, nejjednodušší asi bude, když ti odkážu na Piráti.cz, kde se dá dohledat náš program pro sněmovní volby. Jeho součástí je i povolební strategie, kde jsme si vytyčili nějakých 20 priorit. Například jako jedno z prvních, tak myslím, že už jsme to navrhli, dokonce už to leží na organizačním výboru, tak je update registru smluv, aby tam museli zveřejňovat smlouvy i státní podniky typu ČES. Teďka vím, že třeba řeší Olga Richterová exekuční zákon. Jsou to spíš novely, nejsou to nové zákony. Takže to vychází z toho našeho volebního programu, z těch našich priorit. A jinak samozřejmě už se tady načínají teď témata od jiných stran, třeba ODS navrhovala, Marek Benda navrhnul zmírnění protikuřáckého zákona, bo ODSka ještě další změkčení EETčka, takže o tom na klubu taky diskutujeme, jestli to podpoříme, případně jaké k tomu budeme mít připomínky. A školství, co školství? Prosím? Klaus, jo, tak to jsem nezaznamenal, se přiznám. Jak jsem byl teď týden mimo, tak jsem úplně ještě nestihl dohnat, co se řešilo ve sněmovně. Klaus prý navrhuje něco, co podpoříme, tady sděluje kolegyně. Kolegyně Lenka, takže my máme nějaký náš seznam priorit, ale co jsem hlavně chtěl říct, že ne vždycky se jedná o nějakou práci legislativní typu, že chceme zákon navrhnout nebo zrušit. My chceme třeba hodně i kontrolovat vládu, takže sledujeme pravidelně jednání vlády a sledujeme to, jestli tam nedochází k něčemu, co se nám nelíbí. A já třeba osobně nejvíce řeším, byť mám přiřazenou prioritu teď formálně, stop odlévání peněz do daňových rájů, dneska jsem k tomu měl schůzku, tak úplně nevím, jak se mi bude dařit to prosazovat, protože to je poměrně komplexní problematika. Nicméně mojí hlavní oblastí činnosti zatím je evropská zahraniční obranná politika. Jsem do výboru pro evropské záležitosti a ve výboru pro obranu, kromě toho podvýboru pro mládež. A co se týče toho evropského výboru, tak ten má více agendy než ty jiné výbory, takže je poměrně náročný, schází se častěji, tam více tisků. A vlastně tam se netvoří žádné zákony, tam proudí vlastně ta legislativa, směrnice, nařízení, různé doporučení z Evropské unie, takže tam řešíme tu evropskou legislativu a vlastně tam žádné zákony nepíšeme nebo neiniciujeme. Jednáme už o těch, co nám přijdou. Případně dáváme doporučení vládě, jakou pozici má zastávat při vyjednávání na té evropské úrovni. Takže ta práce tady ve sněmovně zdaleka není jenom o tom předkládání zákonů a já i jako neprávník a jako člověk, který s tím nemá příliš zkušeností s legislativní činností, tak jsem rád, že mám příležitost se tady zaměřit i na ty nelegislativní oblasti nebo na tu nelegislativní část poslanecké práce. Matěj, zdravím. Dan se ptá, zdravím, kdy a kde bude pivo v Mladé Boleslavi? Bezbariérové prostředí, díky. Dané, jelikož jsem z Mladé Boleslavi, tak se tam vyskytuju poměrně často. Teď se teda přiznám, že jsem tam od Vánoc nebyl, ani za rodiči, ale chystám se tam zase brzy a vyskytuju se tam během roku poměrně často, takže určitě můžeme zajít na pivko. Stačí, když se mi ozveš na mail nebo na Messenger a klidně můžeme zajít na pivko i sami. Ale jestli se ptáš na tu mojí tour, kterou jsem rozjel v Boleslavi,
kde jsem měl první štaci tutur jakoby na pivo s poslancem, tak jelikož jsem byl zvolen za Středočeský kraj jako svůj volební obvod, tak mám v plánu ty města střídat, nebo ty místa po celém Středočeském kraji. Předpokládám, že budu kolovat po okresních městech, případně po nějakých větších městech po těch okresech. A pokud to budu dělat jednou měsíčně cca, tak to vychází, že tak nějak za ten rok zhruba ten kraj objedu celý. Takže jakoby to pivo s poslancem pro veřejnost, tak to budu dělat zase asi až příští rok v Mladé Boleslavi. Ale není fakt problém si sjednat schůzku v nějaké menší skupince nebo jenom ve dvou. Stačí se ozvat. A bezbariérové prostředí budu to mít na paměti. Je pravda, že do Altánku, kde to bylo minule, tak tam vedou schody. Takže si to zkusím promyslet a zkusím si vybavit z paměti nějaký dobrý podnik, který je bezbariérový. Tak. Lukáš, je to teda z roku 2004, jo, ten na tu Litvu doplnění. Pexas byl napojený na ruského oligarchu a prokázali mu to. Jo, tak mi to prosím tě pošli na mail frantisek.kopriva@piráti.cz nebo na sněmovní mail, který je na webu sněmovny. A rád si o tom počtu. Michala není zač za odpovědi. Pavel píše, spíše domněnka tvoje, proč se vše ohledně Babiše zadrhlo jenom na Čapím hnízdě, respektive tak to prezentují média. Spojení Unipetrol a Babiš a jeho nadstandardní vztahy s ČSSD a dvojí ovlivňování privatizace. Beru odsud a je tady odkaz na článek. Pavle, díky za odkaz. Ukládám si článek k přečtení. A ty se teda ptáš, to, co popisuješ, tak zhruba o tom vím, ale nevidím do toho nějak do hloubky. Třeba jak Babiš ovlivňoval privatizaci, jaké na standardní vztahy má s Unipetrolem a s ČSSD, tak do toho nebudu raději zabrušovat. Ale ty se teda ptáš, proč se, ty tu otázku asi myslíš tak, že Babiš má mnohem větší škraloupy v uvozovkách nebo větší podezření než jenom to Čapí hnízdo, že jo, jestli to chápu správně. Tak to máš pravdu a taky mi to přijde škoda, že vlastně v tom mediálním prostoru, právě když se na někoho vytáhne jedna věc, tak zanikají ty ostatní. Nicméně tak to v tom mediálním prostoru hold chodí. A teďka, kdybychom mi chtěli vystřelit nějakou jinou kauzu nebo nějaké jiné téma, třeba spojené s Andrejem Babišem, tak prostě jsme v horší pozici, protože ten mediální prostor už je přehlcený tím Čapákem. Jo, to platí obecně, že pak ta pozice tvoje je mnohem horší, když chceš načínat nějaké nové téma k existující straně, osobě, k tématu. Ale máš naprosto pravdu, mělo by se k tomu přistupovat nějak jako plošněji a v kontextu, protože prostě máš pravdu, že ten Čapák je vlastně jenom špička ledovce toho, jak to jeho podnikání, toho by jeho podnikání fungovalo, jak jsme mohli třeba vidět dokumentu Matrix AB a podobně. A my jsme i tak pojali vlastně to naše odůvodnění, proč nejdem do vlády. Ivan Bartoš to prezentoval na plénu sněmovny a vydali jsme na Pirátské listy CZ článek, který byl pojmenovaný nějak ve smyslu 10 důvodů, proč nejdeme s Andrejem Babišem do vlády a není mezi nimi Čapí hnízdo. Což samozřejmě to Čapí hnízdo je pro nás taky kategorická překážka, ale právě jsme tím chtěli poukázat na to, že jsou tam jiné problémy. Například, co si vybavuju, tak my jsme dlouhodobě, nebo Ivan Bartoš chodil za Andrejem Babišem na ministerstvo financí, když byla ta novela hazardního zákona, kde vlastně nakonec se prosadilo do toho zákona, že nějaký úředník na ministerstvu může v nějakém odůvodněném případě přikázat operátorovi zablokovat web, který nelegálně provozuje nějaké sázení nebo nějaký hazard, což se nám nelíbilo, že vlastně by se mohlo jenom bez povolení soudu, jenom na základě rozhodnutí nějakého úřednického blokovat přístup k webům.
Takže my jsme s tím dlouhodobě za Andrejem Babišem chodili a nevím teda, jak ta jednání probíhala, ale prý k tomu přistupoval konstruktivně na těch jednáních, ale pak do toho zákona stejně dali, takže to je pro nás taky legitimní důvod, proč vlastně s ním nejít, protože to není úplně důvěryhodné. Tak. Ještě Lukáš dodává, já jsem zastánce toho, že politika není cirkus a pan Ferry se z ní snaží ten cirkus dělat. Politika je vážná věc. Lukáši, no, je to vážná věc, zároveň to občas bývá cirkus, minimálně na tom plénu sněmovny. A tak já mám humor rád, i černý humor, takže je podle mě důležité si z věcí umět udělat srandu, i z vážných věcí, a i za sebe, jak mi tady radí Lenka správně. Takže já mám humor rád a je to občas potřeba i v politice, ale máš pravdu, že se musí najít nějaká míra mezi tou věcnou diskuzí a těmi humory. Tak, komentáře přibývají opravdu rychlým tempem, což mám radost, že si nevím, že tady nemusím vařit z vody. Tak ještě se tady v komentářích rozjela diskuze na to téma Kalousek versus Babiš. Tak já si pak ty další příspěvky přečtu po tom vysílání, a tady teďka nezdržuju. Tobiáš se ptá, četl jste knihu Boss Babiš? Tobiášin, nečet jsem jí. Tak, jinak koukám, máte v diskuzi můj mail, takže mi můžete napsat. Flintero Boleslavák tady nadhazuje už podniky, které jsou bezbariérové. Takže určitě něco můžeme vymyslet bezbariérového. Děkuji svýmu asistentovi Martinovi, že tam hází ty odkazy. To je super, takže si to můžete pročíst. Ta naše stanoviska, na která jsem odkazoval. A Lukáš dodává ještě k té diskuzi o těch humorech, že jde i o naši politickou kulturu přeci. Tak samozřejmě, jo, samozřejmě. Tady jde o to, že jak tam ta míra je subjektivní, jo, těch humorů a těch vážných věcí, ale třeba na těch sociálních sítích to ještě chápu. Tam vlastně ten politik může zvolit jakoukoliv linii, může prostě, když to někdo postaví na tom, že bude sdílet memy, tak jako proč ne? Tam jako mnohem větší problém se týče té kultury, tak vidím na tom jednání pléna té sněmovny, kde vlastně slovy kolegy Mikuláše Ferjenčíka, tak často se tam děje to, že už zaznělo všechno, ale ještě to neřekli všichni. A když se že ty strany si tam často profilují na tom tématu stylem, že jedou ne ani tak po kvalitě těch argumentů, ale po kvantitě. Takže místo toho, aby tam za tu stranu nebo za ten klub šli třeba 2-3 lidi a přednesli by ty argumenty, klidně v nějakém delším monologu, tak tam často se vystřídá třeba 10 lidí z jednoho klubu, protože prostě mají a zopakují to též, zopakují nějaký jeden, dva argumenty. Případně se tam pak rozjede ta hádka nebo ta diskuze a pak se tam někteří kolegové snaží dělat humory a občas se to daří méně, ale pak už to občas sklouzne opravdu k tomu, že se tam buď to jenom slovíčkaří, nebo se tam dělají humory, nebo se tam vzájemně lidi osočují a to už to podle mě té kultuře neprospívá. Takže zase my jako Piráti se snažíme, taky tam občas děláme humory u pultíku, ale snažíme se tam mluvit věcně, stručně a pokud tedy zaznívají nějaké osobní výpady nebo nějaké narážky na nás, že nekompetentní, protože nikdo nepodnikáme, což třeba nebyla pravda, tak se to tam jde vysvětlit jednou a když se ta lež zopakuje, tak už tam potom po druhé nejdem, protože už je to vyvrácené. Případně, když zaznívají hoaxy, tak já jsem se taky neudržel, když se
když se řešil třeba Dublin 4, ty uprchlické kvóty, tak jsme tam se snažili vyvracet ty hoaxy, které tam zaznívaly, protože podle nás, nebo podle mě, se musí prostě na lež odpovědět kategorickým nesouhlasem a nějak to vůbec na pravou míru říct, jak ty věci jsou pravdivě, ale je to těžké občas. No. Tak, Honzo, zdravím tě, kompaněro, taky tě zdravím. A ptá se Honza, jestli jde něco udělat s GDPR, že to komplikuje život a stojí to peníze. No tak, já nejsem odborník na GDPR, ale co jsem tak pochopil z té diskuze tady na klubu nebo i se zástupci jiných stran, tak problém je, není ani tak zase v tom zlém Bruselu, který nám něco nadiktoval. To GDPR je docela dobře pojato, ale problém je zase spíš tady v české implementaci, jako na straně českých ministerstev, české vlády. Jo, ale nevidím do toho příliš, neznám ty konkrétní příklady, ale věřím, že to zase jakoby destabilizuje to prostředí pro ty organizace i pro podnikající subjekty a je potřeba, aby vláda a ministerstva byly vstřícný, aby těm podnikatelům a těm organizacím s tím pomohly, aby si tam nepřilepovali nějaké svoje přílepky, které třeba s tím v tom GDPR jakoby nejsou obsažené. Jo. Takže asi toliko k GDPR. A určitě teda, jestli se ukážou potom v praxi nějaké konkrétní oblasti, kde to zbytečně komplikuje život a kde to zbytečně stojí peníze. A dospějeme teda k závěru, že to nedává úplně smysl, nebo že to v tom GDPR ani není obsaženo, tak samozřejmě budeme se snažit tlačit na vládu, aby ty problematické věci z toho vypadly. Dan píše, vsadil bych se, že předčasné volby nebudou. Koho typuješ, že nakonec podpoří vládu? Hamáček si jde jednoznačně pro souhlas. Dané, já do toho nevidím, já nejsem součástí vyjednávacího týmu za Piráty a ani ten náš vyjednávací tým toho moc neví, protože se s námi už moc nebaví, jelikož jsme deklarovali jasně, že do vlády nejdem. Takže já do té hry velkých kluků nevidím. Já se tady snažím dělat tady svůj práci řadového poslance ve svých výborech a ve svých oblastech zájmu. Nicméně tam otevřená dvířka si nechávají prostě komunisti, SPD, lidovci, ČSSD. Nevím, ta ODSka už to asi taky zazdila, ale zase neznáme jejich jakoby deadlines, kam jsou ochotní couvnout, takže těžko říct. Já už jsem jako nerad bych spekuloval, nevím, kdo do té vlády půjde. Jo. Hamáček samozřejmě si to před sjezdem buduje tu pozici toho, že chce být ten státotvorný a konstruktivní a proti němu jde teda to Chovancovo křídlo a Zimolovo, které, co jsem pochopil, tak má retoriku, že do té vlády jít nechtějí, nebo nechtějí s Andrejem Babišem. Takže otázka, jak dopadne stranický sjezd ČSSD. No. Já myslím, že ještě lidovce čeká sjezd. No, co se týče té vlády, tak píšou nám lidi, mě teďka taky zase někdo psal, jestli není v zájmu české demokracie a ústavního pořádku, abychom do té vlády šli my, případně abychom se nějak domluvili s ČSSD, s demokratickým blokem a abychom zkrátka do té vlády šli jako demokratický subjekt, aby to neskončilo vládou, prostě ano, která by se opírala o SPD a komunisty, tak tady to je těžká jako otázka. A není to zdaleka tak jednoznačné. Ono kromě toho, že by šlo jako 7 stran proti 3, že by 7 stran bylo vládních, nebo ono možná stačilo míň, nebo určitě by stačilo míň, ale vláda tolika stran je podle mě utopie, a to ten vítěz voleb, což ano, je bezesporu, tak samozřejmě ta jednání vede směrem, že čekají, která z těch stran, které si vlastně nechali otevřená
vrátka, tak která z těch stran bude ochotná nejvíce ustoupit. To je prostě standardní jednání o vládě. Podle mě to tak jako bylo vždycky, jak se teďka říká, že to je nějaká nová situace. Podle mě se tak to je normální jednání o vládě, že prostě vítěz čeká, kdo teďka nejvíc couvne. A co se týče toho nějakého dohlížení na demokracii v rámci vlády, tak je možné, že teď jednorázově by to českému ústavnímu pořádku prospělo víc a demokracii, ale je pak otázka jako z dlouhodobého hlediska, že jsme to viděli prostě ČSSD, ta účast na vládě s ANO moc jako neprospěla. A my máme tu povolební strategii jasně danou, tam teďka není několik bodů naplněno, abychom vůbec jakoby mohli začít o tom uvažovat jít do vlády s ANO a s Andrejem Babišem. A podle mě i osobně není vhodné, abychom poprvé, co jsme ve sněmovně šli do vlády v takhle složité situaci, čistě kvůli dlouhodobé udržitelnosti. Takže tak, k téhle otázce. A Honza upřesňuje, že ministerstvo vnitra k tomu GDPR ještě neposlalo mustr naší obci. No, tak hold prostě se ozývejte, no. A jestli tam potom dojde k nějakému překročení lhůty nebo něco takového, tak určitě můžeme zatlačit tady ve sněmovně na ministerstvo. To není problém. Jinak teda vysíláme asi 50 minut. Já jsem na konci komentářů. Ještě se kouknu do události a na svůj zeď. Refreshnu to, jestli tam nezazněly nějaké další dotazy. Tak v události nezazněly dotazy, do zpráv mi taky nic nepřišlo. Teď se ještě kouknu na svůj zeď. Tak to skoro vypadá, že už jsem všechny dotazy zodpověděl. Takže Pavle, není zač, rád odpovídám na dotazy. Určitě asi, jelikož tady vysíláme jednou týdně, pokud se nemýlím, v kanclu s poslancem, tak to vychází asi dvakrát do roka na jednoho poslance a určitě není problém, že bych udělal stream mimo tady tu skupinu pirátskou, že bych to dělal pravidelněji. A jak jsem říkal, budu psát tedy blog na svůj web, snažím se pravidelně házet na Facebook nějaké další příspěvky s nějakým komentářem, s nějakou, jako by to mělo hlavu a patu, s nějakou myšlenkou. A na Twitter se snažím dávat nějaké aktuality, třeba přímo když sedíme v sále nebo když sedím na výboru, tak nějaké aktuality. A na Instagramu teda moc politiku nedělám, to mně přijde úplně vhodná platforma. Jinak teda ten stream, pokud o to bude zájem, tak můžu dělat častěji, třeba na svém osobním profilu. Tak ještě máme chvilku času, já se teďka chystám vlastně večer na schůzku, kde se budou představovat senátní kandidáti pro Prahu, což mě jako z člena středočeského sdružení a vlastně obyvatele středních Čech, tak sleduju spíše ty střední Čechy, my tam teď budeme mít taky ve třech obvodech volby, takže sleduju spíš to, ale jsem zvědavý taky na to, kdo bude nasazený v Praze, takže se tam jedu podívat, případně položit nějaké otázky. Jinak teda ještě, abyste mě mohli sledovat, tak určitě můžete mě sledovat teda na sociálních sítích, Facebook, Twitter, Instagram a jinak na tom svém webu i na Piráti.cz, na svém profilu, tak mám veřejný Google kalendář, kde mám vypsány všechny své akce, schůzky, vlastně i zasedání různá výborů a podobně, výjezdy, delegace a podobně v rámci jakoby výkonu svého mandátu. Přičemž, když nahlédnete
Je to aktuální většinou tak na 2 týdny dopředu a na zpátek samozřejmě, když se kouknete třeba na měsíc dopředu, tak tam často bývají otazníky, protože je to teprve třeba rozjednané, ta schůzka. A přemýšlím, jaký kanál ještě používám. Jinak píšu samozřejmě na pirátském fóru forum.pirati.cz do registru lobbystických kontaktů, píšu zápisy z těch schůzek nebo zápisy deníček, s kým se scházím a podobně. A na většinu agendy, nebo to, co dělám, tak mám tedy na Redmine přirozené úkoly, ale Redmine není úplně user-friendly, takže se snažím na fóru zakládat, respektive až budu mít tu svoji agendu ještě více rozpracovanou, tak si založím na fóru, už jsem to udělal snad s jedním tématem, tak založím na fóru pro tu pracovní skupinu vlastně vlákno, ve kterém budu informovat, jak já v té věci postupuju a budu tam sbírat připomínky, případně odpovídat na dotazy. Denis se ptá, kryptoměny či euro? No, to může koexistovat vedle sebe, ne? To se nějak nevylučuje. Já tedy se tím netajím, já jsem zastáncem přijetí eura, stejně jako Pirátská strana, vydali jsme na to před volbami stanovisko, přičemž jsme pro, aby se vedla konečně věcná diskuze, aby se otevřela s odbornou veřejností a i s širokou veřejností o přijetí eura, kde prostě Česká republika se k tomu zavázala v tom referendu, kde jsme si odhlasovali, že budeme členy EU. Takže to euro prostě bychom přijmout měli. Podle mě trvalá výjimka není úplně na stole a neměli bychom k tomu směřovat. Takže euro bychom přijmout měli, přičemž jsme tam vydefinovali v tom stanovisku nějaké problémy, překážky, které v současné době vidíme a zase si myslím, že to spíš záleží na českých reprezentantech v Bruselu, na českých vládách, aby vyjednali, aby byly konstruktivní, aby ty podmínky vyjednali co nejlepší a aby ten vstup proběhl hladce. Tak, jestli máte ještě nějaké poslední dotazy, tak neváhejte položit. Jinak teda ještě na závěr, abych vycpal poslední minutku, tak ty kanály, tak jsem vám řekl. Hlavní těžiště potom bude ten můj web, kde budu psát pravidelně blog a případně ty sociální sítě. Jinak teda, jak už jsem zmiňoval, tak ve sněmovně jsem ve výboru pro evropské záležitosti, ve výboru pro obranu a v podvýboru pro mládež a jsem členem stále delegace parlamentu ČR při parlamentním shromáždění Rady Evropy, což je orgán, který není úplně všeobecně známý, takže právě ten první článek chystám i tak trochu osvětový vysvětlení, jak to funguje a podobně. Nějaké perličky ještě ze sněmovny, tak my už jsme se tady celkem rozkoukali, takže už tady nějak jako nebloudím, vím, kde jsou tady restaurace, jo, trefím na náš sekretariát a podobně. Vlastně já jsem jednomu novinářovi odpovídal, co mě tady jako překvapilo na jednání sněmovny, tak jsem odpověděl, že vlastně nic, že já jsem jednání sněmovny sledoval i předtím a ono je to stejný jako v té televizi, no akorát tam teda musíme teď reálně sedět a to teda je jeden z postřehů, že v tom sále jsou reproduktory a ty mají smysl ve chvíli, kdy u toho pultíku řeční někdo, kdo není úplně jako rétoricky a hlasově nadaný, takže ho to jako zesiluje. Ale pak je tam spousta rétorů, kteří se rádi rozohní a kteří rádi jako mají plamený projev. A tam teda musím říct, že třeba když ta schůze trvá 10 hodin, tak už pak třeba po půlce začne člověka docela bolet hlava z toho. Takže ono to není úplně příjemné tam sedět a poslouchat to často. Tak, další dotazy už nevidím. Jelikož mě za chvilku jede tramvaj, tak pokud do půl minuty se ještě někdo nezeptá, tak už přestanu odpovídat. Já tady mám nachystané nějaké okruhy, takže ještě... Jako jo, to je takovej ten
takový ten pocit, když jako zažíváte 10 bizarních situací denně, ale když máte jednu z nich jmenovat, tak si nevzpomenete. Tak v této situaci jsem teď já. Takže vlastně to se snažím v rámci svých humorů dělat na Insta Stories. Snažím se teď naučit Insta Stories, takže se snažím vtipné momentky ze sněmovny dávat na Instagram do Insta Stories. Takže určitě, až tady zase na něco natrefím, tak to tam publikuju. Jo. Pak tady mám třeba okruh. Kdo seděl v mé kanceláři přede mnou? Vlastně ještě bych vám mohl ukázat kancelář. Před náma tady seděli, byť většina pirátských poslanců má kancel po komunistech a sekretariát, tak v našem kanclu seděli aňáci, ale jména nevím, jména jsme nezjistili. Nicméně, na rozdíl od kolegy Polanského, já jsem v šuplíku našel jenom si 3 náhradní klávesy do klávesnice a jinak nic, takže žádné poklady jsme tady neobjevili. A ještě teda na závěr tady můžu ukázat naši kancelář. Tady máme flipchart, kde se kromě složitých diagramů občas taky dělají humory mezi asistenty a poslanci. Takže já se tady pokusím nevytrhnout svůj notebook. Tady je teda můj stůl. Tady to je můj stůl, který se těžko zabírá, když tady jsou ty kabely. Tamhle sedí můj asistent Martin. A tady teďka sedí osazenstvo naší produkce Stream z kanclu. Tady naproti má stůl můj kolega Ondra Profant. A tady, kdybyste nevěděl, tady ten jeden z nejdůležitějších bodů v kanclu. Je tady tiskárna jedna. Na tý si můžeme tisnout odkudkoliv ze sněmovny, protože to je LAN tiskárna, teda jako IP tiskárna. A ta televize, to je strašně důležitá, protože když je plénum, když jedná sněmovna, tak se často, nebo jsou prostě přestávky na oběd, nebo jsou přestávky na jednání klubu, nebo prostě jsou nějaké vždycky prodlevy. A my samozřejmě se vracíme většinou sem do kanclu, ale já si třeba nikdy nenapíšu, do kdy se ta schůze přerušuje. Třeba ve 12 se přeruší do 13:15. A já si to vždycky, když jako tady procházím tou chodbou, protože ten jednací sál je odsud asi tak 3-4 minutky chůze, tak se sem vždycky vrátím a už si nepamatuju, kdy se tam máme vrátit do toho sálu. A jsem teda přišel na způsob, jak to můžu zjistit. A to sice, že na té televizi se dá pustit přenos z té sněmovny, takže si vždycky pustíme, jak je tam ten prázdný sál, jak jsou všichni na tom obědě nebo na těch klubech. Ale je tam zabraná i ta tabule, kde jsou výsledky hlasování, tak tam právě o přestávce svítí pokračování a je tam uvedený ten čas. Takže na to používám nejčastěji tady tu naší televizi. Tak já se ještě jednou kouknu. Dan se ptá, kdy mi jede tramvaj. No, tramvaj teď nejede, nikdy. Teď asi měsíc tady na Malostranském náměstí nejezdí tramvaje, protože se tady opravuje trať. Takže tady jezdí náhradní bus a já teďka chodím z druhého břehu Vltavy pěšky, protože to vlastně vyjde na stejno momentálně. Tak jo, tak já vám děkuju za pozornost, za věcný dotazy, velmi podnětný. Díky za všechny, za odkazy, co jste mi naposílali. Určitě si to rád počtu. A sledujte mě teda na sítích, sledujte můj web františekkopriva.cz. Určitě už za pár dní bude vypadat zase o mnoho lépe a nebude se načítat 10 vteřin, ale třeba jenom jednu, doufejme. A budu se těšit u dalšího streamu, ať už bude tady ve skupině kancel s poslancem, anebo i třeba na mém profilu. Tak, děkuju za pozornost a hezký večer všem a doufám, že teda se zase uvidíme brzo. Jestli budou předčasné volby, tak doufám, že ještě jeden stream stihnu do předčasných voleb, jestli budou. Tak jo. Tak čau, Honzo, mějte se všichni. Čau.